Takže čus, zaoráci, vítam vás u 3. dílu ze hry Dobyvatel. No a dneska tu nejsem s Blackem, ani s Tigrem, protože jsme nedali dostatečný počet lajků. Tím pádem tady ty dva nejsou. Ale mám tady mojho offroad kamaráda Marečka, který sice nehraje se mnou, ale tady aspoň se mnou na TS-ku, že Marečku? No, No, jdeme zkusit někomu rozkopat prdel, uvidíme, či se podaří. Představte silný klan a získáte XP body navíc. Wow! Nějaký kletus a nějaká Lucy. Oh yeah! Dobré Lucy. Takže my jsme červení. No pojďme na to. Kolik hradů leží v katastru Brna? 4, že by? 2? Ale jsem nejblíž. Marečku, máš tam zase oné. Babskou party. Pardon. Já jsem mytnu na TS-ku. Pohodě. Kolik ale ta rostlina je špenát? Ty vole, tak to nevím. Ty koko, zase debil, já jsem to dobře zasral, že 25, já jsem se neuvědomil to, že kolko roku raste. Ach můj bože, to jsem posral toto. Aj je. Kolika těch let je vlastně toho slovníku Kubě Čača? Fú. V 45. ty vole, fúha. To dost skoro vzniklo. No, pojďme k lampe. No a poslední rozstřel. Zemřel Petr Muk. 2005 se mi zdá. 2010. Ale jsem nejblíž. Což znamená, že si zabírám tady to území. A tady to území bude automaticky přidělené. A je mu bude to území. Tak a jdeme bojovat. Takže jsem na tahu prvý. Zautočíme na zeleného, lebo zelený máte o plnou prdel. Takže jdeme na něho. Tady zpěvák, zpěvačka naspěl píseň název Chémie. Xindlake se mi zdá. Je to jenom chemie. V té nemoci vznikla Vysoká škola chemická Pardubice. To bylo za 86. že by. V 50. roku. Ale jsem blížej. Takže území je moje, chlapče. No, zelňásku. No to je jasné, že si to chalán chce zebrat zpátky. Z Pejbla a Hurvínka. Miloš Kiršner. Ty vole. Ha. Ale chalanovi to aspoň nevyšlo. To je aspoň výhoda, že mu to nevyšlo chlapcovi. No, kam zautočíš? Ó, chala na bejsku. Železný a brudy. Železný a zlatý. Ty vole, to jsem ani nevěděl.
Počkat, zase to je zelený? To není fér, ty vole. Čučorietka, borůvka. Že veverka! Čučorietka je veverka, ty krása! To je debil! To je kreten, ty vole! Ježišmarja! Ach jo. Ale zase... Trojcípou hvězdu. Že Porsche! Ty kokos! Oh shit! Ty robíš prdel, kámo. Jdeme na bejsku. Na zelenáska. Jdeme zkusit. Český závodník Formule 1. Michal Vorba? Tomáš Enge? Jsem ani nevěděl, ty vole. Zas zautočí na moju bejsku, dívej na to. Jo, to je ono. Kdo je Emperor State Bindling? No. A trefil se hajzlík. Ale byl jsem rychlejší. Bajna mytická nestůra, mantikora nohou. Bylo by 5? 4. A chala si prdeli, 8 ne. Jo, superní. A víš co, chalan? Nemáš se do mě srat, já ti to bejsku rozbiju. HD, vysílání. Vysoké rozlišení. Oh, dal to chalán. Kolik let... Tým bod? Ty vole. Jau, jsem blížej, chlapče, máš tam věžičku v prdeli. Samet. Vlasová tkanina. Ve kterém se našemu zemi skutečně první kuponová privatizace 1985? V 92? What? Jo, to bolelo, ty vole. Homeopatie. Ty vole. Problém s... Léčební metóda. Au. Nevadí, aspoň jenu jsme mu sundali hajzlíkovi. To nevadí. A zase na mě. Ne, no. Čína slovenská hymna. Slovenská hymna je na Tatrou sa blízka. Hromy divobiu. Tenorové banjo. Typujem 5. 4. Týpek dal 6. Chlapče, táhni z mojeho území. Jdeme na tu bejsku. Mám na ňu chuť. Chci si zgustnout. Doryžu armický sníme kid s Charlie Chaplin, nemyslím, že filmu. On sám to režíroval? What the hell? Ty vole. To bych nepovedal, že Chaplin si sám režíroval film, tuto co. To bych fakt netušil. Zdar, Fidžo. Akurát točím dobyvatelem. Tak zdravím. Václav Havla. Já ti dám Ostravu, ty šuline. A zas mi půjde na moju bejsku. No jasně, ty vole, to bys nebyl, ty blbečku. Jo. Dali jsme to obidva. 1000 je Tomáš Garrigue Masaryk, se mi zdá. 5 litr? Nevadí, obidva jsme se otentovali. A kdo vyhrál? Jasnačka, že Záhorák. Dáme si ještě jedno kolečko. Mám chuť ještě někomu rozkopat prdel. Ježišmarja, ty se to špekuluješ daleko, laden chlapče.
Žádní daleko letě nekoupím, hovno. Nic nebude, vole. Žádný daleko hlad. Nic nebude. Nebudeš čučat na hvězdy, potom budeš moc zasněný. A to ne. Tak, jdeme na další. Když do prdele s tu hudbu, copyright bude kurňava. Nechci takovou hudbu, fuj humus. S kým hovoríš? Natáčem, sám. Sám za sebou? No, pojďme na to. Kolik čarovnic vystupuje ve slavné tragédii? Tři ne. Čtyři. Já a Dao. Vlastně nevyužívám nápovědy, no to je pěkně návno, já jsem blbý, já bych jí měl využívat. Já tam mám nápovědy, tak já jich ani nepoužívám, to je chyba. Musím jich začat používat. Tím, že jich nepoužívám, tak zbytečně to někdy projedem. Použil jsem nápovědu, paráda! To se mi líbí. Šup, jedno území. Další území. Rudá preváda. Ty vole, 25 rovná se 0. Nula. Oh shit. To jsem za pěkně osadil, jsem zapomněl, že tam je ta nula, ty vole. Nebo něco krát nula je nula. To je ta matika, která mi nešla na základke, ty vole. To je přesně ona. Mě by mělo zůstat nějaké území ještě, ne? A to se ještě rozdělíme. Ve kterém se byla znamená Max Factor Company. No já bych podal, že 1991. 1909? What? Ty vole! Max Factor Company bylo už 1909? To je jako od roku 1909 celá ženské maluju. Aby vypadali jak klauni? To jsem ani nevěděl, ty kokos. To jsem nevěděl. Co už nám? Chlapci, ale já nejsou prvý, to není dobré, toto se mi nelíbí. Musíme to napravit, hnedka jdeme na bejsku. Hned ze šupí jdeme na ňu. Protože potřebuju body. Uherským hradištěm teče Morava. Jau, to bolelo. Žilem Vernem, Bedřichem Smetanou. Počkej, vlastně Žilem Verne nebyl skladatel, do prdele, to jsem posral. Oh. Ty vole. V Soluni. Nevěděl jsem si vzpomenout, ale v Soluni. Kolik chapadel se pije? 8. 10. Týpek dal 6. Jo! Prohrál jsi, chlapče. No pojď utočit na mě, nech mám body, blbečku, pojď. No jasně, treba body. Co je trubec? Včelí sameček. U nás se mu říká i trůd. Med growing. Jo, byl se blížej. Jo.
poď mi. Á, som druhý ešte furt do prdele, furt sem ešte druhý, to sa mi nemúbi doda. No, tak sa byte medzi sebou, blbečke. No, aj to je správne. Až ve 2011 ten pristal prvý Airbus, ty vole. Ach, ale je hodne daleko prede mnou. To sa mi nelúbí. Skok na bruslích, kto by skákal na bruslách, ty vole. Dvom ľuďom, ne? Až osmým. Takže som aj tak blížej. Ale málo bodů som získal, ty vole. Nic, ideme zase mu zautočiť na bejsku. Musíme. Musíme mu zautočiť na základňu. Jo, do prdele, s tebou mě baví svět, já jsem na to zapomněl, sakra. No pojďme. Matka mé manželky je tchýně, že snacha. Kámo, se zapálil, jak fakla, ty vole, že snacha. Matka mé manželky je snacha. Very good, kámo. Která barva podle psychologie barev vzrušení? Červená. Červená představuje vzrušení. Au, to bolelo. Které z těchto čísel je nejnižší? Toto. Jen to, do prdele, už jsem ho mohl zničit. Sakrble. Už jsem mohl ho zničit a mohl být konec hry, ty vole. Zelený je safír. Hovno smarák, do prdele, já jsem na to zapomněl. Safír je vlastně červený, do prdele. Ono to je to, že máte na to málo času, než zodpovídáte tu otázku. Au. Pantau. Bimbo byl sloník. Bosna a Hercegovina. 68. ne. 92. Do prdele, došel jsem o území. A tak už prvý nebudem. Nevadí, ale tohoto blbečka zničíme. Na Ukrajině se nachází. Černobyl. A obi dva. No nevím, dvě? Ne. Dvě medaile? Tři? Týpek dal čtyři, já jsem dal dvě. A. No, poslední tak pitáka. Ukáž se pitáku. Ty plítvák. Ó, na zeleného. Pythagorové to, no. Au, to bolelo. On ho rozdrtí. On ho normálně rozdrtí na kašu. Kámo. Tak to tleskám, jak ho zlikvidoval. Jak hadru, ty vole. A ještě došel na prvé místo. Ty kráso. Dobrý. Ale aspoň jsem byl druhý. Nevadí.
Dobre. Dáme ešte jednu hru a hotovo. Zase niečo. Z nejaký šarlatán nám tady pribudel. A došla nám nejaká správa. To si strčte do prdele, mňa to nezaujíma. A už máme kladivo. Až 5 kladívek máme, paráda. To sa mi toto ľúbi. Nová mise na vás čeká. Takže už máme ten dalekole, co? Alebo ešte ne? Ešte ne. Nevadí, jdeme si do další bitvu, snad něco zase vyhrajeme. Uvidíme, uvidíme. Mohlo by se zadarit. No pojďme. Pojďme do boje. Selinaki a Fylda. No a pojďme na to. Ve kterém století žil slovenský hudební skladatel Eugen Suchoň? 20. V 19. abych povedal. Ve 20. Ale já jsem aj tak nejblížej. Takže si vybírám první. Dál. Na kolik let technicky tu pozostavím promo z Lanové dráhy v Petříně? Na 5 ne? Na 20? A on byl rychlejší, takže on má 2, já mám 1. Do prachinka. On vlastně čím více území zaberem, tam má více bodů, no pěkně. Chalan to zabere a je to v prdeli. No nevadí, jdeme dál. Kolik souhlasek je ve slově tatínek? 1. 4. Počkaj, co jsou souhlásky? To nevím ani co je ty vole, souhlásky. Jsem typoval, že ti to není to, to není ten dložení. Souhlásky. Ve slově tatínek. Jaj tatínek, že? Ne. To alebo jak se to bere? A-I-E. Ja neviem, musím... Táti... Ale stále mi vychádzajú iba 3, nie 4. No. Ešte K sa mi zdá. No, jsem druhý za tát. No, pojďme na to. Začínám. Kde začneme? Začneme na nějaké, onej, na nějaké hned. Hned na nějaké základní začneme. Který z těchto států byl největším producentem nápoje vína? Francouzsko jsou oni vináři. Au, ta bolela. Zubr. Uhádol to hajzlík. Ten noc je Prusko-Severoněmecký spolek. Fú. 54, že by? 1800. Ty vole. No pěkně. Pojď na mě, ano, super, pojď na mě, nech mám body.
Teraz mě osovskou vlajku mezinárodním olympijským výborem. Sarva, ty vole. Itálie, ne? Norsko. Pěkně. No, týpek půjde zase na mě, že? Ne, na Zovaného jde, já řekl, že na mě. Jak se říká, obvykle zahnuté běžné zbraní, no šavle. Pustil jsem dobyvatele. Jo, šela, naše straně přírodně přískeřice. Ty vole, sysly ne, červí. Oh shit, došel jsem o území. To je zase bude jen druhý do prděle. Pluto byl vyraděný. Pěkně. Nic, jeden zase na bejsku. Barevní zdobení větší není například textily. Batikování. K číslu značí emulgátor Ečka, vitamin C, L-kyselina a askorbinová. Ty vole, tak to nevím. 300. No ale se mají tak blíži, takže máš vežičku v prdeli, chlapče. Jak se nazývá vyprávění o utrpení Ježíše Krista? Pašie. Jo, vyhrál jsem! Chlapci, vyhrál jsem, já to dám! Konec hry! No, trúfáš si, děvčico. Zemní styl blues. Blues byl v Americe. Takže, bye-bye. Caruso Show 1998. 94. Haha, takže ti doprdele, dívča. A ještě ti zautočím na tvoju onu, na tvoju základňu. Pome. Přezdívku Zimní král, Friedrich Falcký. Au, ta bolela. Muzika pochází píseň Most. Láska je láska. Johana z Járku. Krucinál Jana z Járku, ty krása. A zase jsem v poradí. Yeah, super. Zase můžeme zlikvidovat děvčicu. No, trojme z toho sídlen klubu Blues. Boston Blues. Ne, Stan Lewis. Do prkínka, já jsem se pomýlil. Boston nebo vlastně Bruins. No, Boston Bruins a Stan Lewis Blues. Dobře si trůfáš. Ve kterém z těchto filmů nehrál Kalerov Roden? Co pak je to za vojáka? Vesničko má středisko, a nehrál Karol Roden. No a máme tady konec hry. Takže kdo vyhrál? Jasnačka, že Záhorák. Takže dva ráze jsem byl druhý, teda prvý, druhý, či prvý, není o čem. Dobré, jestli se vám video líbilo, Záhoráci, facně tam lajkando. Kdo jste nový, pode mnou máte tlačítko odebírat. Kliknite si na tlačítko odebírat, kliknite si zároveň na zvoneček a zakliknite si, aby vám chodili všetky upozornění. Ode mě to bude všecko, tak se mějte, Záhoráci, a čau. A kdo byste si chtěli zahrát se mnou dobyvatela, tak se klidně můžeme dohodnout a nakopu vám prdel.